Mikuláši Pexo, já mám dojem z toho, čím jste začal, že jste měl od Petra Pavla v tomto smyslu jiná očekávání. Byla to mimo jiné tchajwanská prezidentka, která mezi prvními gratulovala Petru Pavlovi ke zvolení. Tedy čekal jste něco jiného, než jak Petr Pavel v tomto smyslu začal? Já se přiznám úplně otevřeně, že jsem očekával ostřejší pozici. Myslím si, že i český prezident si ji momentálně může dovolit, protože obecně ta evropská politika vůči Číně se prostě mění a to vnímání Číny se neposouvá jenom v Česku, ale i v dalších státech Evropské unie. Takže nevidím skutečně důvod k nějakému, řekněme, opatrnictví nebo obavám z toho prostě. Podobně jako Čína se může chtít chovat jako velmoc, my jako Evropa jsme velmoc a neměli bychom se jich bát. A český prezident má plné právo se v souladu s ním chovat. Hned vás nechám reagovat, pane Zaorálku, jenom já jsem se dívala, Petr Pavel v kampani říkal, Čínu spíš než jako obchodního partnera vidím jako bezpečnostní hrozbu. Je teď podle vás jinde, pane Pexo? Já ji skutečně vnímám jako bezpečnostní hrozbu, protože my máme zkušenosti, opět ty zkušenosti nepochází jenom z České republiky, to je v podstatě stejný model ve Tomu všech rozumím, já evropských ptám se, jestli státech. se Petr Pavel z Číňané vašeho hlediska opakovaně. posunul někam jinam. Já pevně doufám, že to je, řekněme, krátkodobý úlet a nebude to dlouhodobá změna, protože skutečně to prorůstání čínského vlivu do Evropy vidíme na mnoha různých místech. Prostě to, co někteří označují za obchodní příležitost, je způsob, jak dostat trojské koně do naší infrastruktury, do naší kritické infrastruktury, kde určitě prostě vliv čínských tajných služeb mít nechceme. Lubomíre Zaorálku, je to vaše. Vy do toho vidíte, jak říkal pan Hála. Byl to rok 2014, kdy se sám citoval Miloše Zemana, že se tam máme inspirovat, poučit, jak srovnat tu společnost. Teď ho necituji přesně. Prosím, reagujte. Tak já nesouhlasím s tím hodnocením. Společnost CFSC měla velký větší problémy než v Česku, v některých dalších významných evropských zemích a dokonce to byla tragédie také pro Joea Bidena a jeho rodinu. Takže to nebyla jenom záležitost mezi Českou republikou a společností CFSC a nebo mezi Zemanem a podobně. To bylo daleko větší a jako dokonce to zasáhlo ještě daleko známější světové osobnosti, než byl Miloš Zeman. Ale to není tak podstatné. Podstatnější je to druhé, to, o čem se tady mluvilo, kde se nachází Čína. Tak dovolte mi, abych řekl čísla. V současné době je to tak, že za poslední rok objem obchodu mezi Spojenými a státy a Čínou dosáhl rekordu, historického rekordu, téměř 700 miliardy dolarů. A co se týče vztahu Evropské unie a Číny, tak je to tak, že v roce 2020 předstihla Čína Spojené státy a v současné době je Čína největší obchodní partner Evropské unie. A také je to největší partner Německa, které má výměnu více skoro 300 miliard euro. Je to první partner obchodní, první největší obchodní partner Německa. A pro nás, jak víme, je Německo největší partner. Já bych jenom tak tady já nechápu, podotkla, že... A co se týče politického významu Číny, tak bych chtěl připomenout, že pan prezident Petr Pavel pravděpodobně si uvědomuje ten fakt, že se chystá cesta prezidenta Macrona do Číny. Jede tam s Ursulou von der Leyen, předsedkyní Evropské komise. Já vím, že se připravuje celá řada kontraktů francouzsko-čínských a dokonce teď právě vyhlásil poradce pana Macrona, že se bude jednat o mírovém plánu Číny, protože se k němu Čína hlásí. Hlásí se k němu také Lula da Silva, Ignacio Lula da Silva, brazilský prezident, který řekl, aby se vytvořil mírový klub zemí, které budou společně s Čínou a také za přítomnosti, jak říká Ruska, Ukrajiny, hledat mírové řešení krize. Opakuji, francouzský prezident se k tomu přihlásil a jede o tom jednat do Číny. Takže já úplně nevím, jestli pan Peksa tyhle věci vůbec nevnímá a nevidí. Pane Pexo, krátce reagujte, jenom bych tady podotkla k těm informacím, které jste řekl, že fakticky Tchaj-wan je dnes ekonomicky významnějším partnerem pro nás, než je Čína. Alespoň podle čísel v Česku jejich firmy vytvořily nějakých 25 tisíc pracovních míst, jenom abychom to doplnili. Nicméně ten evropský rozměr, to pan Zaorálek zmiňuje. Pane Pexo, prosím, reagujte. Já samozřejmě velmi souhlasím s tím, co jste řekla, že Tajvan je z hlediska vzájemné obchodní výměny pro Česko podstatnějším obchodním partnerem než ta takzvaná Čínská lidová republika. Každopádně tady je třeba skutečně zdůraznit, že Čína
systematicky usiluje o získání vlivu nejenom v Evropě, ale v Evropě určitě a činí tak skrze získávání kontroly nad, řekněme, strategicky důležitými firmami, činí tak skrze navazování kontaktů s místními politiky, kteří pak dále prosazují čínské zájmy. To není nijak výjimečné. My jsme tady konec konců podobnou politiku viděli z pozice vysokých ústavních činitelů, kteří jaksi Číně velice, velice nahrávali a asi mě nepřekvapuje, že někteří z nich dělají reklamu dalším, kteří toto dělají v ostatních státech Evropské unie. Pro Evropu to každopádně není dobré a měli bychom tomu bránit, protože prostě pokud naše strategicky důležité informace putují přímo do Pekingu, tak je to prostě pro Evropu ohrožení a budování této závislosti pro nás není dobré. A podobně jako jsme si kdysi vybudovali závislost na Rusku, která nás přišla velmi draho, tato závislost na Číně nás přijde ještě daleko dráž.